Takže dámy a pánové, tak jak řekl kolega Hašek, o peníze jde především a mým úkolem je vám objasnit daňové příjmy krajů. Takže já bych poprosil o ten první slide. A kolega Hašek tady říkal, jaké jsou vlastně příjmy a z čeho vycházejí zdroje, finanční zdroje krajů. Vidíte z tohoto slajdu zcela jednoznačně, že 33% jsou daňové příjmy, to znamená relativně samostatné příjmy, jejichž užití si kraje mohou určovat, jak chtějí. Nicméně 62% z veškerých příjmů krajů jsou transfery ze státního rozpočtu a v zásadě je předem určeno, na co tyto finanční prostředky máme použít. V původně, když se připravovali kraje, tak vlastně cílem bylo, aby kraje a krajské rozpočty se postupně přizpůsobily tomu, v jakém stavu jsou obce, protože obce dneska mají zhruba těch 63% daňových samostatných příjmů a pouze ten zbytek jsou transfery. Toto je vlastně jakýsi cíl do budoucna, pokud se má krajská regionální samospráva jmenovat skutečně krajskou regionální samosprávou a ne být tedy převodníkem státních finančních prostředků. Abyste se v tom vyznali, tak na tom dalším slajdu je rozpočtové určení daní, jak vlastně ve skutečnosti vypadá. Abyste se v tom rychle orientovali, tak to, co je modré, to jsou daně, které jsou u nás, a zelené, to je to, kolik z toho čerpají kraje, žluté polička jsou ty, kolik čerpají obce, a červené jsou ty polička, která čerpá státní rozpočet. To znamená, když se na to podíváte, tak vidíte, že tady vlastně existují tři základní skupiny daní, a to už vidíte na tom dalším slajdu, který budete mít před sebou za chvíli. A sice ta nejdůležitější daň pro obce, ale také pro kraje, je DPH. Potom je to, která představuje zhruba 51%. Potom je to daň právnických osob, zhruba asi 23%, a fyzických osob zhruba 25%. Máte tady před sebou graf, který vám ukazuje, jakým způsobem se vlastně vyvíjely příjmy krajů za celé období jejich existence. Z této zdánlivě nenápadné čáry uvidíte několik věcí, které jsou všem symbolické pro politickou situaci v České republice. Za vlády sociální demokracie v roce 2005 vláda sociální demokracie krajům, tehdy ovládaných pravicovými hejtmany, respektive pravicovými vládami, jak vidíte, přenesla nejvíce daňových příjmů, to znamená nejvíce zvýšila jejich samostatnost. Platilo by něco podobného dnes? No zcela určitě ne. Přístup pravicové vlády ke krajům je naprosto zcela přesně opačný. Vidíte z tohoto grafu také to, že nejúspěšnější rok byl 2008, to znamená poslední vláda pravicových krajů, to znamená nejúspěšnější v tom smyslu, že ty kraje měly k dispozici nejvíce peněz. Nicméně, tak jak tady kolega Hašek říkal, v tom samém roce byly ty kraje nejzadluženější. Takže zase se naskýtá otázka, kdo je tady vlastně bojovníkem proti zadlužování státu. Hned v zápětí, když jsme nastoupili, tak je ten největší propad v roce 2009. A když se podíváte na rok 2011, respektive na odhad roku 2012, tak si můžete všimnout, že vlastně v tom letošním roce se sotva dostaneme na příjmy, které měli naši pravicoví předchůdci v roce 2007. To znamená, ani doposud se nám nepodařilo, respektive ten ekonomický vývoj České republiky nedokázal nahradit ty ztráty, které v roce 2009 byly. Na tom dalším slajdu máte to v číslech. Toto je vlastně slajd Ministerstva financí. To znamená, tady máte, jaká je očekávaná skutečnost v roce 2011. A je tady návrh, který Kalouskova vláda vypracovala pro kraje, obdobný návrh vypracovala pro obce. Je to tedy takzvaná predikce příjmu a výdajů na příští rok. Jak je to ve skutečnosti, uvidíte teď na tom dalším grafu. Tady, prosím, vidíte zcela jednoznačně, jak úspěšný je nejlepší ministr financí České republiky. Zdálo by se totiž, kdo jiný by měl obcím a krajům radit, jaké si mají připravit rozpočty. Ta modrá čára,
To je to, jakým způsobem ministerstvo financí navrhuje obcím a krajům, jak si mají připravit rozpočet na ten další rok. Ta červená čára pod tím je ovšem reálná skutečnost. Takže jinak řečeno, pravicová vláda se v roce 2009 sekla o 560 milionů korun, je to teda děláno na rozpočtu Pardubického kraje. O 560 milionů korun, a když se podíváte, že celkový příjem Pardubického kraje je necelé 3 miliardy, tak je to poměrně velký sek. Kdybychom se řídili podle ministra financí, tak bychom dneska byli v těžkých problémech. Naštěstí se celou dobu návrhy ministra financí neřídíme. V roce 2010 se sekli o 120 milionů, v roce 2011 o 205 milionů, a když si porovnám to, co plánují na příští rok a co já považuji za možné v příštím roce, tak jsem přesvědčen, že v této chvíli se sekl ministr financí zhruba asi o 200 milionů korun, jenom v případě Pardubického kraje. Mimochodem v roce 2011, protože ty čísla hotová už mám teď, tak kdybych se řídil tím, co mě navrhoval ministr financí, tak bych byl v této chvíli ve ztrátě z daní o 170 milionů korun. Ve skutečnosti jsem plusově v příjmu víc, než jsem si naplánoval, o 76 milionů korun. Tady na tom dalším slajdu potom vidíte, a myslím si, že toto je taky dobrá příručka i pro vás, kteří jste na obcích například, protože tady máte ty příjmy obcí, jsou prakticky shodné s příjmy krajů. Takže tady vidíte, jak se v jednotlivých měsících roku vám dostavují příjmy, to znamená, kdy můžete počítat s tím také, jaké můžete vydávat výdaje. Vidíte, že z hlediska příjmů jsou pro kraje, ale také pro obce nejúspěšnější a nejdůležitější roky vždycky leden, potom červenec a listopad. To jsou měsíce, v kterých přichází zpravidla nejvíce příjmu, zatímco v těch dalších měsících, jak vidíte, tak ty křivky jsou zhruba stejné, jenom v každém roce samozřejmě těch daní je v tom měsíci buď to míň nebo víc. Nicméně tenhle graf je nesmírně důležitý proto, abyste si i v roce plánovali výdaje, protože pokud si většinu výdajů nachystáte na první polovinu roku, tak z tohoto grafu zcela jednoznačně vidíte, že se dostanete do problému. Na dalším slajdu tedy máte predikce ministerstva financí na rok 2012. On předpokládal růst 2,5%, nicméně ta predikce je teďka opravena na 1%, nicméně z toho je zcela jasné, že to, co navrhuje nám, aby jsme podle toho dělali rozpočet, tak je nereálné. Podle našeho názoru je třeba spíše v příštím roce očekávat pokles daní, v žádném případě růst. Rozpočet Pardubického kraje na příští rok je připraven v této chvíli, je připraven tak, že daňové příjmy se nezvyšují, nejsou ani na úrovni letošního roku, ale jsou na úrovni toho, co jsme si plánovali na začátku letošního roku. A výdaje jsme škrtli o 10% proti skutečnosti zase na začátku letošního roku. I tak se domníváme, že máme sice rezervy, ale domníváme se, že bychom tedy se neměli v letošním roce dostat do nějakých problémů. Nicméně i tak se domnívám, že ten rok bude více než napjatý. O tom, jak se ministerstvo financí chová ke krajům, svědčí další slide, protože, jak jistě víte, jestli byste to mohli, jo, je to tam, ano, tak jak víte, tak se zvyšuje dneska DPH, ale kraje ani obce nedostanou nic. Celý systém, totiž celého toho systému daňového je vytvořen a filozofie toho daňového systému je vytvořena tak, že rozpočty krajů, obcí a státní rozpočet mají dýchat stejným způsobem. Jinak řečeno, jestliže se hospodářství daří, měli by dostat stejně navyšované počty peněz. Jestliže se hospodářství nedaří, tak by naopak se ty příjmy všem třem subjektům měly snižovat. Letos, respektive příští rok, to přátelé bude poprvé, kdy státní rozpočet si daně navýší, a nenechte se mýlit tím, že jsou to daně na důchodový systém, protože pan ministr financí Kalousek
ty peníze z vyšších daní z DPH určitě nepoužije na důchody. A ona je vůbec otázka, jestli to, že zvýšil DPH, bude znamenat také nějaký fiskální příjem. My víme zcela určitě, že v našem případě to bude úbytek peněz, protože se nám ten podíl snižuje. A na tom posledním slajdu už máte pouze to, v které oblastech čelíme tlaku vlády na jejich rozpočty. Takže vidíte, že to jsou ve všech důležitých věcech, které máme pro občany poskytovat. Ministerstvo financí tedy netrestá nás, ale trestá občany. Tak já děkuju Radkovi.